até o portão. Thank you.
Yeah.
velký potlesk pro tyto skvělé mužské hlasy. To byli mužáci z Lanžhota. Tak to bylo nádherné, příjemné zpestření těmito krásnými písničkami, které zněly ve více hlase a to je vždycky paráda. Kluci, napijte se na ty krásné hlasy a hlavně na zdravíčko a doufám, že to aj roztočíte. Děvčat je tady šikovný, do nějakého úzkého vzduchněte, nebo jste si to vezli?